Dobrý večer, dnes je pondělí 14. ledna a já vás vítám u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 33. 62. 64. 47. 52. 70. 72. 31. 20. 15. 27. 40. 55. 37. 73. 8. 14. 5. 34. A 80. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 149 276. Výherců gratulujeme a pokud jste nevyhráli, tak to s námi můžete zkusit třeba hned zítra.